Dnes pro vás máme další duel politických stran, které se 28. a 29. května budou ucházet o přízeň voličů ve volbách do Poslanecké sněmovny. Bude to duel strany, která je tradičním členem parlamentu i vlád. A strany, která má velmi viditelného vůdce, ale do parlamentních lavic se zatím neprobojovala. Dnešní účastníky duelu představuje politická analytička Událostí komentářů Martina Lustigová. Dobrý večer. Tradice křesťanských stran v českých zemích sahá až do 19. století. Československá strana lidová vznikla v roce 1919. V roce 1992 se ČSL sloučila s Křesťanskou a demokratickou unií v KDU ČSL. Lidovci patří k nejpočetnějším stranám v Česku, mají kolem 38 tisíc členů. KDU ČSL je často součástí vládních koalic. Stranu vede staronový předseda Cyril Svoboda. S KDU ČSL se dnes utká zástupce strany, která se mezi kandidujícími pyšní nejdelším názvem. Jeho zkrácená verze zní Volte pravý blok. Strana byla zaregistrována v roce 1996. Od roku 2000 stojí v jejím čele bývalý disident a politický vězeň Petr Cibulka. Zakladatel Necenzurovaných novin a vydavatel Seznamu spolupracovníků STB. Hosty jsou předseda Křesťanské a demokratické unie Československé strany lidové Cyril Svoboda. Dobrý večer. Dobrý večer. A také předseda strany Volte pravý blok, stranu za snadnou a rychlou odvolatelnost politiků a státních úředníků přímo občany, za nízké daně, vyrovnaný rozpočet, minimalizaci byrokracie, spravedlivou a neskorumpovanou policii a justici, referenda a přímou demokracii www.cibulka.net, kandidující s nejlepším protikriminálním programem přímé demokracie a hlubokého národního duchovního a mravního obrození. Vy nevěříte politikům a jejich novinářům, no konečně věřme sami sobě, ale i s mnoha dalšími důvody, proč bychom měli jít tentokrát všichni k volbám. Ale pokud nechceme být znovu obelháni, podvedení a okradeni, nevolit žádnou parlamentní tunel stranu, vládnoucí postkomunistické Rusko, české totalitní fízlokracie a jejich likvidační protinárodní politiku, čím hůře, tím lépe, jenž žádá o volební podporu všechny české občany a daňové poplatníky, kteří chtějí změnit dnešní kriminální poměry, jejichž jsme všichni obětí, v jejich pravý opak. V boji mezi dobrem a zlem, pravdou a lží nelze být neutrální a přesto zůstat slušný. Proto děkujeme za vaši podporu. Nevěříte-li na pokoru u popravčí Káry? Zdáli se vám naše kandidátka málo dokonalá nebo postrádáte-li na ní zástupce své obce nebo města a přitom máte odvahu v této válce lidí dobra s vládnoucími lidmi zla povstat zimy naordinovaného občanského bezvědomí, kterými nás ničí a dnešní demokraturu, skrytou totalitu a otrokářství vyššího řádu zásadním způsobem změnit? Kandidujte za nás. Kontakt Volte pravý blok www.cibulka.net. Petr Cibulka. Dobrý večer. Děkuji, bylo to téměř dokonale, děkuji vám. Když dovolíte, pane Cibulko, bude vám vadit, když přece jenom s ohledem na čas budu zkracovat tento oficiální název, takto jste zaregistrováni u ministerstva vnitra, proto jsem ho přečetl, když ho budu zkracovat na Volte pravý blok www.cibulka.net. Ano, může to je naše oficiální zkratka. Výborně, to jsem moc rád. Mimochodem, proč vlastně máte takový název? Přece jenom je to název z těch delších, řekl bych. Máte pravdu, ale když si uvědomíte... Není to nepraktické přece jenom? Ne, naopak, je to úžasně praktické, protože jiným způsobem nelze překonat posttotalitní politickou cenzuru ve všech dnešních masmédiích, včetně veřejnoprávní televize. Jiný způsob neexistuje. Tímto způsobem... Promiňte, pane Cibulko. Ano? Já jsem přečetl ten název tak, jak je. Přečetl bych jakýkoliv název, i kdybyste se jmenovali jedním slovem nebo miliony slov. Pak jste výjimka v této zemi. To rozhodně pak jste výjimka. Podívejte se na Mladou frontu nebo Lidovky. Pánové, na úvod těchto debat se vždycky účastníků ptáme, proč by měl volič volit jednu a ne tu druhou zúčastněnou stranu v rámci toho duelu. Pane Svobodo, proč KDU ČSL a ne Volte pravý blok? www.cibulka.net. No, protože naše strana zná recept, jak získat pracovní místa, nastartovat ekonomický růst a bojovat proti korupci a má ve svém středu a zájmu rodinu. To jsou klíčová témata, která máme před sebou a jsme křesťansko-demokratická strana a přinášíme křesťansko-demokratickou politiku. Otázka zněla trošku jinak. Proč volit vás a ne stranu, kterou reprezentuje pan Cibulka? Já se nechci vymezovat jenom vůči straně pana Cibulka. Tak já si myslím, že tato strana je strana, která podle mě přistupuje k řešení velmi populisticky. I v tom názvu to svědčí o tom, že to je nestandardní po všech stránkách, takže já bych to bral s velkou rezervou a samozřejmě takovou stranu bych nevolil už jenom proto, že bych se nepamatoval, jak se ta strana jmenuje. Pane Cibulko, proč Volte pravý blok www.cibulka.net a ne KDU ČSL? Ta odpověď je velice jednoduchá. My nejsme zločinecká strana, která se od roku 1945 podílí na všech protinárodních zločinech,
které byly spáchány na českém národě. My jsme se na rozdíl od KDU, stranou KDU samozřejmě ČSL je. Všichni víme, že od 45. roku jsou ve všech vládách, včetně těch nejzločinnějších, nejkriminálnějších. Ve všech, ne, pane Cibulko, v jedné, ano, v jedné nebyli, ano, za 50 let nebyli v jedné vládě. Na druhou stranu, my jsme byli ve více vládách, ale byli jste ve všech vládách, ale já to dopovím. Já to beru s velkou rezervou, to, co říká pan Cibulka. Jasně, my nejsme prostě mafiánská strana, ale pokud někdo chce volit standardní mafiánskou stranu, měl by rozhodně volit KDU ČSL. My jsme stranou, která na rozdíl od KDU ČSL máme program snadné a rychlé odvolatelnosti politiků a státních úředníků přímo občany. Dostaneme se k němu. Dostaneme se k němu, pane Cibulko, ale poprosím přece jenom na ta silná slova, aby pan předseda mohl reagovat. Prosím, slabá pane Svobodo. Velice slabá slova. Nechte prosím pana Svobodu promluvit. Víte, mě to nestojí za reakci. To nemá jako valný význam, protože tohle to myslím, že tady nemůže nikdo říkat vážně. Na druhou stranu ale je pravda, že vaše strana byla součástí Národní fronty. Prosím, nechte prosím pana Svobodu. Ano, děkuji. Buďme korektní a také mlčím, když mluvíte vy. No, nemlčel jste, pane Svobodu, nemlčel jste. Tak prosím, zkusme to od teďka. Ano? Tak, výborně. Naše strana je strana, která má členskou základnu, o kterou se lze opřít, a je to členská základna, která jí dává jí charakter, a proto také je to strana, která přežila i Národní frontu, protože právě ti poctiví lidé, kteří jsou našimi členy, byli a jsou toho zárukou. Takže tady urážíte členy naší strany, ale já to nechám jako s jistou nadsázkou, protože nechci dohadovat s vámi. Nemá to smysl, abychom se tady s panem Cibulkou dohadovali, protože podle mě to nemá valný význam. Dobře. Pane Cibulko, proč je vaším tématem, velkým tématem, minulost? Není to přece ale jenom 20 let po revoluci trošku pase? Pane Železný, kde jste zjistil, že naším tématem minulost? Vypadá to tak na první pohled. Podívejte se na naše volební spoty, vidíte, že to je přítomnost. Kriminální stát je přítomnost. My ho chceme změnit a to je přítomný úkol, který samozřejmě musíme změnit proti současným vládnoucím parlamentním stranám, jako je KDU ČSL. Protože zaštiťovat se, když skutečně zkuste najít ve vedení KDU ČSL slušného člověka. A zaštiťovat se slušnými lidmi z členské základny, to je hodně populistické a hodně laciné. Dobře, řekl bych, že je to zase z vaší strany docela dost ostré, ale pojďme. Nedomnívám se, to je dobře. Konstatování dobře, skutečnosti. Pořádku. Pan Svoboda to zjevně nechce reagovat, nechme to tedy tak, pojďme k těm programovým věcem, abychom se k ním dostali. Pane Svobodo, KDU ČSL ve svém volebním programu tvrdí, že je pro spravedlivější daňový systém. Dokonce tam konkrétně specifikujete, to je pravda, že to nemají všichni. Budu citovat. Jsme pro zavedení dvou daňových pásem 15 a 18% s hranicí na 600 tisíc korun hrubého ročního příjmu. To přesně je tam na 600 tisíc, má tam být asi nad 600 tisíc, ale to není podstatné. Proč jste proto 18% pásmo? Tak toto je zrovna oblast, kde chceme změnu, protože... Proto se na to ptám. Ano, protože program byl napsán v roce 2009, mezi tím procházíme finanční ekonomickou krizí, tak podle našeho názoru tato progrese má být větší. Ale počkejte, v čem je ten návrh spravedlivější? Že když je někdo pilnější, ano, a pracovitější, tak má platit víc? Znamená to, že v současné době to není spravedlivé? Ne, spravedlnost je v tom, že tíha břemene, která je ve společnosti, která je si nerovná, lidi nejsou si rovni, musí být ale do jisté míry legitimní. Není možné, aby střední a chudší lidé, nebo střední vrstva a chudší lidé, aby měli pocit, že ti bohatí se vyhnou odpovědnosti za řešení finanční a ekonomické krize. Oni se té odpovědnosti nevyhnou, akorát budou platit stejně jako všichni ostatní. Ne, ale právě proto jistá míra solidarity, a v tom je ta spravedlnost, je v tom, že tam musí být míra solidarity a to je dána progresí, to znamená zvýšení daně. Pane Cibulko, vy máte termín nízké daně dokonce přímo ve svém názvu, ano, a to dlouhodobě. Ano. Prosím, co tím přesně míníte? Řekněte třeba, jaký je váš názor na tu současnou 15% sazbu. No, pro nás je to všechno nesmysl, co tady zaznělo. My jsme přesvědčeni, že jediný systém, který se osvědčil, je švýcarský model v ostré vnitrostátní daňové konkurence. Zdůrazňuji to vnitrostátní. To znamená, že ve Švýcarsku, a chceme, aby to bylo i u nás, každý kanton
tedy u nás kraj, každé město, každá obec, má svůj daňový systém s určitou daňovou... Promiňte, že vás přerušuju. Je to skutečně aplikovatelné švýcarský model na Česko? Samozřejmě. Jste se o tom přesvědčili? Jako předseda vlády to zvládnu během několika měsíců, to vás ujišťuju. Ale kdybychom zůstali u těch sazeb, konkrétně KDU ČSL skutečně... Vy jste mě skočil do řeči. Ne, promiňte, mě to zajímalo, jenom jestli třeba, kdybyste třeba zkusil říct, řekněme, pocházíte z Jižní Moravy, z Brna, tak třeba jakou si představujete v Brně, že by byla ta daňová sazba? Ne, to jsou naprosto manipulativní otázky. Já vám chci vysvětlit systém, který my máme v programu. A já se vás ptám na to, jaké zhruba daňové sazby máte na mysli. O tom si musí rozhodnout přece občané v referendu. Každý kraj, každé město, každá obec si musí rozhodnout. 40% nebo 5%, alespoň přibližně. Ne, řeknu vám státní rozvrstvení. Ve Švýcarsku je 30% daní na státní, tedy federální úrovni nebo konfederální úrovni, 40% daní je krajská úroveň a 40% daní nebo 30% daní jsou obce a města. To znamená, že většinu daňových prostředků zůstane v krajích a v městech. Stát má opravdu velice omezené finanční možnosti. Zeptám se tady ještě jednou. Ptám se proto, že KDU ČSL v tom volebním programu skutečně má specifikována ta daňová pásma. Nenechal jste mě domluvit. Ale vy zase neodpovídáte na moji otázku, pane Cibulko. Už po třetí se vás protože je naprosto falešně položená. Vy vůbec nerozumíte tomu, co já vám říkám. Já vám říkám, že švýcarský model je o vnitrostátní konkurenci, kdy každá územní jednotka si vytvoří svůj systém a vzájemnou konkurencí dojde k vybalancování tohoto systému. Čili žádné číslo se od vás nedozvíme. Ani ne, to švýcarské. Co si tedy občané rozhodnou v referendech, takové zatížení budou mít. Čili když to budou třeba 4% daních, tak vám to nebude vadit. Samozřejmě. Umíte si, pane Svobodo, představit takovouto vnitrostátní daňovou konkurenci, pokud to říkám ano, správně? Ano, švýcarský model. No. Nedokážu. To by byl totální rozval fiskální politiky v České republice a byl by to obzvlášť v době, kdy potřebujeme snížit schodek státního rozpočtu, tak myšlenka, že si... Nikdy nesnížíme. Pane Cibulko, prosím, nechme pana Svobodu domluvit. Pane Cibulko, prosím, nechme pana Svobodu domluvit. Děkuji vám pěkně. Že by si v Říčanech měli jiné daně než Pelhřimově, tak si dokážu představit, co by asi lidé odhlasovali, jak by to vypadalo. No to by byl totální Kocourkov. Dobře. Toto je demokrat, ano. Vy máte naprosto centralistické, totalitní myšlení, jako jste měl vždycky. A švýcarská nejsvobodnější demokracie v celé Evropě vám prostě smrdí. Ale Švýcarsko je jediný evropský stát, který není zadlužený a který funguje. Co mám prosím se na té nekompetentní řeči říkat, já nevím. No. To jsou konkrétní věci. Švýcarsko je úspěšný stát a stát pod vaším vedením je kriminální stát na pokraji státního bankrotu. To jsou konkrétní věci. Dobře, v tom se tady, pánové, ze mě neshodnete. V tom vašem názvu, nebo ten váš název, pane Cibulko, procházel různými obměnami. V jedné z variant, která je na volebních stránkách Českého statistického úřadu, je také i výraz vyrovnaný rozpočet. Ano, na řekněte, tom trváme. Řekněte, jaký máte recept na hospodárné hospodaření státu? Vy jste naznačil teď ty daňové záležitosti. To je úplně jednoduché. Prostě přijmeme ústavní zákon o vyrovnaném rozpočtu a pokud nebude rozpočet vyrovnaný, bude to trestným činem s vysokou trestní sazbou a konfiskací majetku. KDU ČSL je pro dynamický vyrovnaný rozpočet. Můžete to vysvětlit? Ano. My chceme docílit samozřejmě co nejdříve likvidaci schodku a vyrovnané státního rozpočtu. Já to se lehko řekne, ale ano, já vím, že tak je. Proto... Pane Cibulko, prosím, nechte pana Svobodu domluvit. Děkuji vám pěkně. Proto také chceme, aby v daní byl pořádek, protože není možné na jednu stranu udělat tady ústavní zákon, který učiní trestný čin vyrovnaný státní rozpočet a na druhé straně dát každé obci šanci, aby si udělal s daněmi, co chtěla. To zkrátka možné není. A podle... Pane Cibulko, nechme prosím pana Svobodu domluvit. Děkuji vám pěkně. Podle našeho názoru je možné horizontu až do pěti let dosáhnout vyrovnaného státního rozpočtu, bude záležet na mnoha proměnných a znamená to tedy velmi úsporný. Ty proměnné, to je trošku věštění z křišťálové koule. Ano, protože tady mohou být vnější vlivy, protože záleží také na tom, jak se bude vyvíjet ekonomika v Evropě. Česká ekonomika je ekonomika proexportní, takže bude na naši ekonomiku vždycky velký vliv situace
v Německu a ve velkých ekonomikách Evropy. Takže na tom také bude velmi záležet, jak se bude vyvíjet česká ekonomika. My v tomto světě Evropské unie nemůžeme být izolovaný stát, který není ovlivněn ekonomikami dalších velkých zemí Evropské unie. Budu citovat z vašeho programu, tam se píše, že chcete dynamický vyrovnaný rozpočet. Přímo tam píšete, v době růstu by měl generovat přebytky, v době ekonomického poklesu může vykazovat rozumné schodky. Ano. Ale promiňte, to jakoby znamenalo, že je to vlastně jedno, jak stát hospodaří, protože ne. Pod tím slovem dynamický se může schovat ledacos. Ne, není to jedno. My se vracíme k tomu, že to, co byla chyba, a to je chyba, na kterou neseme taky jistý díl odpovědnosti, je, že v době růstu, v době, kdy konce česká ekonomika měla růst 6%, tak tehdy se hlasovalo pro rozpočty, které byly deficitní, to znamená, že se rozhazovalo. Bylo to době, kdy byl předsedou rozpočtového výboru Miroslav Kalousek a potom ministrem financí Miroslav Kalousek a je to naše tehdy za KDU ČSL. Tehdy za KDU ČSL a my to považujeme za chybné kroky, to se nesmí opakovat. V době růstu se má výrazně spořit a nemá se rozhazovat. Pane Cibulko, jedním z velkých témat vaší strany, konec konců už to tady také zaznělo, je přímá demokracie. Opět dokonce ve vašem názvu. Řekněte, proč chcete tolik věcí řešit přímo referendy? Už prosím, ne ty daně, to už jsme vyřešili obecně. Chápu to tak, že to je... Protože každý snad už pochopil, že žijeme v kriminálním státě pod nadvládou kriminálních elit. Pokud se jednou chceme těchto kriminálních elit zbavit, prostě jiná cesta než přímá. O kriminálních elitách. Mohl byste to ještě dovysvětlit, koho myslíte tou kriminální elitou? Podívejte se někdy na televizi a můžete zrovna jmenovat od začátku televizní zpráv až do konce. Prostě ti, kteří tady 20 let vládli, kteří rozkradli, vytunelovali a za 20 let na 10 generací zadlužili bilionovými dluhy tento národ. To jsou nesplatitelné dluhy. Zkuste být ještě konkrétnější. To jsou kriminální elity pro mě, zločinci. Zkuste být ještě konkrétnější. Koho myslíte? Všechny ministry financí, všechny premiéry nebo... Kdo prošel vládami České republiky nebo Československa po 90. roce, o těch předtím vůbec nemluvím, to jsou pro mě zločinci a vlastizráci, ti by měli dostat do životí prostě okamžitě. Ale i ty jejich nástupnické garnitury, což je ovšem totéž, pokud si agent KGB nebo teďka GRU začne říkat, že je křesťan, tak přece... Koho máte konkrétně na mysli? No, nemůžu jmenovat, to by soudkyně Stamidisová by mě určitě odsoudila, že jsem neprokázal. Když něco takového řeknete, tak pak... Pane redaktore, naučte se během 5 minut pracovat se sidetským kivadlem a zkuste najít jediného politika ve vedení KDU ČSL, který není ruským agentem. Zkuste to. Jestli to dokážete, dám vám 500. Ne, děkuji. Opravdu. Samozřejmě, že bych žádnou 500 vás nepřijal, ale vy jste přesvědčen, že tím kivadlem by se to skutečně dalo zjistit. Je to naprosto přesné, naprosto přesné. A každý za 5 minut zjistí, kdo stojí v čele KDU ČSL. Váš program, pane Svobodo, o referendu vůbec nemluví. Nenašel jsem tam slovo referendum. Proč? Není to pro vás téma? Přímá demokracie vám jaksi není úplně pochutí, nebo tak proč ne? My jsme pro přímou volbu prezidenta. Považujeme za hodnou otázku debaty přímá volba starostů, popřípadně hejtmanů. A my nemáme v programu referendum, jakože bychom ho chtěli prosazovat. Je to otázka diskuze, protože naše ústava předpokládá, že je možné referendum. Nicméně... Ale víme, kolikrát v celostátním měřítku bylo, pokud si dobře pamatuju, bylo jednou. A proto my jsme v tom velmi skeptičtí. Spíše to vypadá tak, že se udrží tradice, že bude referendum stanoveno ústavním zákonem ke zcela konkrétní otázce, jako byla otázka vstupu České republiky do Evropské unie. Čili není to tak, že byste byli proti přímé demokracii? Nejsme, samozřejmě, že nejsme, nicméně my jsme tomto velmi reální a realističtí, že se nepodaří podle mého názoru schválit obecný zákon o referendu a spíše to bude cestou, že se budou schvalovat referenda ke zcela konkrétním otázkám. Ještě jedna věc na to referendum, pane Cibulko, jaký význam potom mají zastupitelské orgány a sbory a vůbec ta takzvaná, promiňte, nechte mě prosím domluvit, ta takzvaná zastupitelská demokracie? Stejný, ten význam má stejný parlament nebo senát, jako má ve Švýcarsku, který má dvoukomorový parlament. Tam jsou... My také. Nerozumím. My máme také dvoukomorový parlament. Samozřejmě. Oni mají dvoukomorový parlament, který má naprosto stejné postavení v politickém systému a přesto mají obrovský rozsah přímé demokracie. Totéž je ve Spojených státech a dokonce ve Spojených státech mají v 50 státech zákon o odvolacích volbách, kde občané sami můžou odvolat každého gaunera, který prostě bere jejich peníze z daní. KDU ČSL vyrukovala ještě s jedním tématem docela viditelně, s tématem boje proti hazardu. Proč je právě tohle pro vás tak důležité téma? Prosím, bez urážky, to tak vypadá, jako byste hledali nějaké téma, které ještě nikdo nezvedl a našli jste hazard. Ne, toto téma si našlo nás.
Totiž ten příliš vážné téma a nežertoval bych za to já téma. Já jsem o něm nemyslím vás, ale chci říci, že omezit a spoplatnit hazard je velký úkol. My jsme se o to pokusili, bohužel jsme byli jediní, sice s podporou ještě zelených, a když se hlasovalo, nebo byla možnost hlasovat o spoplatnění hazardu, tak se žádná jiná politická strana k tomu nenašla. Rekapitulujete jenom to, co bylo. Mě zajímá ten důvod. Proč právě hazard? Protože hazard vede k patologické závislosti, ke gamblingu, má velmi devastující účinky na společnost a je to zlo, které je třeba omezit a spoplatnit. A tomu je třeba čelit. Hazardu je třeba čelit. Máte vy nějaký zásadní názor na hazard? Jediná věc, kterou s vámi souhlasím. Jediná. Tady bych řekl, že jste poprvé řekl pravdu dneska. No, tak to se dostáváme k závěru, kdy se obvykle ptáme našich hostů na téma koaliční spolupráce, s kým ano, s kým ne, a případně jestli společně v rámci toho duelu ty dvě strany porovnáváme, jestli by byly ochotny. Teď to tady vypadalo relativně konsenzuálně, tak se zeptám nejprve vás, pane Svobodo. Jaký je váš koaliční potenciál? Obecně? No, obecně říkáme, že nepodpoříme žádnou koalici, žádný projekt, který by se opíral o jakoukoliv formu podporu KSČM. A v žádném případě nic, co se opírá o podporu přeběhlíků. To je náš limit. Ostatní parlamentní strany jsou strany, se kterými jsme schopni udělat koalici. Ale vaše vláda, ve které jste také byli, byla opřena o přeběhlíky. Ano, my také tuto chybu napravujeme, dáváme slib, že to už se opakovat nebude. S kým by šla do koalice vaše politická strana, pane Cibulko? My půjdeme do koalice s každou politickou stranou, která podpoří náš program, který je naším oficiálním názvem, a především zákony o snadné a rychlé odvolatelnosti každého politika nebo úředníka, přímo občany. Musím se doptat, včetně komunistické strany, vy jakožto někdejší politický vězeň komunismu? Dokážete si představit, že by komunistická strana chtěla jít naší cestou a chtěla by demontovat tento zločinecký státní systém, který zničil tento národ? To jako odpověď, děkuju. A poslední věc, vzájemná spolupráce, tedy pokud by šlo o ten hazard, tak možná ano, troufám si tvrdit, ale jinak, pane Svobodo? Já tuto otázku nemusím řešit, protože to není reálné. Já si myslím, že strana pana Cibulky se nedostane do sněmovny. Dobře. Pane Cibulko, prosím stručně, váš názor na případnou koalici s KDU-ČSL? Já už jsem na něho v podstatě odpověděl. Pokud KDU-ČSL se zbaví kriminálních elit a slušní lidé v této straně tuto stranu ovládnou a budou ji řídit sami, my jsme ochotní ke každé spolupráci v jakémkoliv rozsahu. Děkuji vám, pánové, oběma, že jste se zúčastnili dalšího z duelu Událostí komentářů. Díky, že jste přišli. Naschledanou. A teď ještě kolegyně Martina Lustigová a její průvodce sněmovnou. Dnes stručně o mandátu poslance. Martino, kdy vlastně mandát vzniká? Ještě jednou dobrý večer. Mandát poslance vzniká samotným zvolením. Na první schůzi sněmovny poslanci skládají ten předepsaný slib. Možná když se podíváme na druhou stranu, tak mandát poslance může zaniknout odepřením slibu nebo složením slibu s výhradou, samozřejmě uplynutím volebního období nebo rozpuštěním sněmovny. Poslanec se konec konců může také svého mandátu také vzdát. Za poslance, který se vzdává mandátu, pak do sněmovny nastupuje náhradník. To jsme viděli v mnoha případech i v tomto volebním období. Tím náhradníkem je tedy první nezvolený kandidát z oné kandidátní listiny, na které byl poslanec, za kterého do té poslanecké sněmovny nastupuje. Důležité je, že poslance nemůže například jeho strana mandátu proti jeho vůli vlastně zbavit. Poslanec musí svůj mandát vykonávat osobně. Co z toho plyne? Z toho plyne například to, že se poslanec účastní jednání sněmovny nebo například poslaneckých výborů. Konec konců docházka poslanců na schůze se eviduje, k tomu patří i to, že samozřejmě musí mimo jiné i osobně hlasovat. Možná připomenu dvě aféry, kdy poslanec nehlasoval osobně. V roce 2004 někdo pravděpodobně hlasoval za poslance Petra Kota, který tou dobou ale vůbec nebyl přítomen v poslanecké sněmovně. Připomenu, že v té době měl problémy s alkoholem. Ve sněmovním sále tehdy zapomněl kartičku, kterou se poslanci přihlašují k tomu každému hlasování ve sněmovně, a někdo nejspíš v té chvíli hlasoval za něj, což samozřejmě český právní řád nepřipouští. No a druhý případ, který mě napadá, ten je z roku 1999. Tehdy poslanec Václav Brousek pověřil svého kolegu Miroslava Beneše, aby za něj hlasoval. Podle Beneše tehdy Brousek jenom nedosáhl na
Ono elektronické hlasovací zařízení ale měl ruku při onom hlasování nahoře, protože poslanci i zvedají ruku. A Beneš za svého kolegu tehdy zmáčkl to hlasovací tlačítko. Ale ani tento postup není správný, protože, jak už jsem říkala, poslanec musí svůj mandát vykonávat osobně. Mandát je volný. Co tohle znamená? Poslanci nejsou při výkonu toho svého mandátu vázáni žádnými příkazy, tedy doplním, že ani stranickými příkazy. Poslanec také může svůj poslanecký klub klidně opustit nebo může opustit stranu, za kterou byl zvolen, a neznamená to nějaké ohrožení jeho poslaneckého mandátu. Může dál působit jako nezařazený poslanec nebo vstoupit do jiného klubu nebo jiné strany. Fakticky záleží na něm, do jaké míry bude ony stranické příkazy poslouchat. Jak už jsem říkala, strana nemůže svého, když možná z jejího pohledu třeba v tu chvíli neposlušného poslance, zbavit mandátu. Mimochodem ještě připomenu, že česká ústava nezná institut dočasného náhradníka poslance, což můžeme vidět v některých jiných parlamentech. A na závěr, které posty nebo funkce nejsou s funkcí poslance slučitelné? Tak už jen stručně napadá mě například funkce prezidenta nebo funkce soudce. Díky a nashledanou. Nashledanou.